Konečně čerstvý vzduch. Ještě kdyby tak bylo víno. Zjistili, že jsme pryč. Kurva. Jak daleko jsou tví lidi s koňma? Mladý Mika čeká asi půl míle na jih, u křižovatky. Potřebuju si odpočinout. Nepodíváme se na ten Zikmundův dopis? Ať víme, co má ten parchan za lubem. Dobrý nápad. Sem. Posvít mě. Tak se koukneme. Já, Zikmund Lucemburský, z boží vůle král uherský, dalmatský a český. Bože můj, to přeskoč. A proto svolávám své věrné. Zikmund svolává svoje věrný a jejich zbrojný houfy ke Kutný Hoře. Co to znamená? Že mu došla trpělivost. Chystá se skoncovat s odporem, dokud to jde. Takže Bergov s Aulicem jeli do Kutný Hory? Jo. Můj přítel Hynek z Kunštátu je v Suchdole, kousek od Kutný Hory. A v Kutný Hoře je i Lichtenstein. Musíme je varovat. No a ještě ptáček. Jo, jenže nejdřív se odsaď musíme dostat. Ale s ním to nezvládneme. Přivedu koně k cestě. Vy tady počkejte. Teď je to tu obšancovaný. Jen běž. Oni to za chvíli vzdají. A my si zalezeme hloubš. Až potkáš Miku, heslo je Sokol. Bůh s tebou, chlapče. Sokol! Posílá mě Kateřina. Trochu se to zkomplikovalo. Jeďte rovně na Jičín. Kupecká cesta vás vezme na Kutnou Horu. Ty s náma nepojedeš? Ne. Musím zpátky za Rackem a Hanušem. Říct jim, co se chystá a co se stalo s ptáčkem. Nejvyšší čas vyrazit. Dávejte na sebe pozor. Hlavně ty, Jindro. Nerad bych znova hledal tvou mrtvolu. Budu se snažit. Kdyby sis nevěděl rady, najdi pana Oderina z Radboře a dej mu tenhle prsten. Asi nebude nadšenej, ale pomůže ti. S Bohem!
Tak, konečně si ho dostal. Jaký to je? Ptám se. Jaký je to pocit? Vážně si smyslel, že se mě zbavíš? Ne, kde pak, hochu? My dva spolu máme ještě hodně práce. Jindro? Nestalo se ti nic? Usnul jsi, seš v pořádku? Do kořán? Ať je napojí, nakrmí, osedlají a hned, jasné? Ano, pane. Buďte pozdraveni. Co tady hledáte? Pochválen buď Pán Ježíš Kristus, pane. Ty budeš zřejmě Petr Písek. Jsem Jan Žižka z Trocnova. Přináším poselství pro tvého hosta Hinka z Kunštátu. A vlastně i tebe. Poselství pro suchého čerta? Podívejme. Hejtman Žižka a mladý Jindra. Markrabě Jošte? Pane. Obávám se, že tvůj přítel Hynek už tady není. Zajímalo by mě, co vás svedlo dohromady. A taky, co se vám k čertu stalo. No, pane... Ale teď na to, žel bohu, nemám čas. Odpočiňte si. Zjevně to potřebujete. Zítra si promluvíme. Pane Spísku, prosím, postarej se o naše hosty. Jistě, pane. Jedeme! Ten tady scházel. Jistě máte hlad a jste po cestě vyčerpaní. Pojďte za mnou.
Tak jsi se pomstil. Otče. Je ti potom líp? To je? A co bude dál? Teď je na řadě Markvart von Aulitz. Pak Bergov. A Tohle opravdu chceš, synu? Je jedno, kolik lidí zabiješ. Co se stalo, nezměníš. já to tak chci. Jsi si jistý, Jindro? Jindřichu, kde je hejtman Žižka? On se zdržel. Obdržel jsem zprávu, že Bergovovi praporce vlají v táboře mého drahého bratrance Zikmunda. Předpokládám tedy, že jednání nešla úplně dobře. To ne, pane. Víte, obávám se, že nemám dobré zprávy. No, dobré nebo špatné, hlavně, že máš aspoň nějaké. Tak co se stalo s Bergovem na troskách? Markrabě. Hejtman Žižka. Zrovna s Jindřichem hovoříme o panu Ptáčkovi. Markrabě si myslí, že mu nic nehrozí. Máme prej počkat na žádost o výkupný. Jak jinak? S tebou jsem chtěl mluvit o něčem jiném. Asi chceš vědět, proč tvůj přítel Hynek, známý jako suchý čert, není s námi. Jo, potvrzí se ledacos štěbetá. Odmítli jste mu s Pískem poskytnout azyl. Azyl se poskytuje lidem v nouzi, hejtmane. Hynek přišel ničit a pálit. Já mám docela jiné plány. A co je to za plány, markrabě? Sedět a žvanit zatímco král Václav hníje v žaláři? Ale co bych čekal? Není to tak dávno, co se spiknul se Zikmundem proti Prokopovi, vlastnímu bratrovi. I kdybych se ti snažil vysvětlit složitosti dynastické politiky Lucemburků, bylo by to k ničemu. Takže jediné, co ti na to mohu říci, je, že taková byla prostě situace. Buď si jist, že nyní konám v tom nejlepším zájmu této země a krále Václava. Konáš hlavně ve svým vlastním zájmu. To všichni dobře vědí. Silná slova na někoho, kdo pobírá žolt za to, že vraždí kupce na cestách. Neber to jako urážku. Tvému umění tleskám. Pero je sice mocnější meče, ale někdy to bývá naopak. Dále. Připravení k odjezdu, pane. Výborně, bylo na čase. Tady hejtman byl ostatně také na odchodu. Je to tak? S radostí. A ty, Jindřichu? Já? No, pane, dal jsem slib. Chápu. Nebudu tě tu držet násilím. Ale pamatuj, já jsem přece uzavřel se Zikmundem velmi křehký mír. Ten nám dal čas připravit se. A jestli mi teď někdo bezhlavým násilím naruší plány, bude to mít následky. Vážné následky. Tím bych to považoval za uzavřené. S Bohem a hodně štěstí.
Zdá se, že Jošt na tebe dojem neudělal. Odjíždíme? Ano. A Jindra pojede s náma. Ty mi pomůžeš najít ptáčka? Jo, ale na to budeme potřebovat lidi. A informace. Kateřino, mám pro tebe práci. Ano? Pojedeš do Kutné Hory zjistit, co je s Lichtensteinem. Jestli někdo ví, co se děje, tak je to on. A mezi tím najdeme suchýho čerta a jeho bandu. Držím palce. Jestli se čertovi můžu vyhnout, tak pojedu s radostí špehírovat až do Říma. Jedem. Já říkal, že na tebe dojde. Vožrou! Počkej, já nepodváděl. Kostky vypadají, líbí jsem nalitej. Je to dar od Boha. Buď nám vrátíš groše, nebo si odnesem tvoji hlavu. Za tuhle starou palici nedostaneš ani peníz. To máš recht. Já bych měl o tu palici zájem. Ale můžu zaplatit jenom železem. Šiška? Otoč se na patě a zase jdi, jestli nechceš chcípnout. Možná jste si všimli, že je nás víc než vás. To se dá spravit. Už tam budem. Ne, už po několikátý říkám, že ne. Jseš hluchej. Vůbec si ho nevšímej, Ruperte. Vůbec si ho nevšímej, Ruperte. Vlečete mě tu v řetězech a ani trochu lidskýho soucitu mi nedopřeje. Halt! Co to sakra? Sakra. Je jich víc, než jsem čekal. Vycouvat už nemůžeme. Našijem to do nich a budem ve výhodě. Hej, vy dva, odtáhněte ten křáp z cesty. Nebojte, dobrotivej pane. Děláme na tom. Do díla! Matildo! Do prdele, kurva! Moje noho, sakra! Vy pitomci! Tenhle byl jen varovnej. Vzdejte se, nebo ten příští už koupíte. Otevřete! Otevřete!
Kurva! Co děláš, moše? Fuce kapore, a už jeden. Nevadí. Sejmem toho sráče. Počkej. Nezabíjej ho. Prosíš mě o milost? Po tomhle? Můžem se dohodnout. Máme nějaký vaše lidi, můžeme je vyměnit. Naše lidi? O čem to sakra meleš? Chytili jsme je včera. Chtěli sejmout Lichtensteina, jako ty. Lichtensteina hledám, protože s ním musím mluvit. Nejsme nepřátelé. Jestli víš, kde je, tak mě za ním vezmeš. A to hned. Mám svý rozkazy. Nesmím k němu nikoho pouštět. Tím spíš někoho, kdo zmáknul 2 mý nejlepší chlapy. Nejsem blázen. Dobře. Půjdu neozbrojený. Jestli tě to přesvědčí. Věřím ti. Ale na oplátku musíš věřit ty mně. Nesmíš vidět, kam jdeme. Tak jo. Žádný podrazy. Takový jsou pravidla. Stůj. Kdo to je, Samuel? To hned zjistíme. Pust nás. Potřebujeme jakoukoliv špínu. Tak běžte. Ale kdo je za tohle samé? Nejsem si jistý. Ale tvrdí, že vás zná a potřebuje s váma nutně mluvit. Aha. No jistě. Jindřich. Sluha pana Ptáčka z Pirkštejna. Potkali jsme se, když jsem byl v Ratajích. Je v pořádku. Jsem doprovod pana Ptáčka. A ochranka. Ovšem. Spíš mi řekni, co ty tady děláš? No, to je docela dlouhý příběh, pane. Mám dost času a dlouhý příběhy mám vážně rád. Víš proč? Vyžadujou totiž hodně vína. Prosím, posaď se a řekni mi všechno. Má odpověď se nemění. Práva ke svým dolům ti neprodám. Ani dnes, ani zítra, ani za 100 let. Moje stříbro nikdy nedostaneš. Zapomínáš, že mám vlivné přátele. Když doly neprodáš, přijdeš o ně. Stejně jako o Malešov. A budeš-li odporovat, přijdeš i o život. Dej si pozor. Tuhle hru můžeme hrát oba. Vážně si myslíš, že nevím,
Že kradeš královské stříbro? A? Když se to ten váš samozvaný král dozví, tvoje hlava skončí na špalku. Seberte toho zrádce! Ani o krok dál. I na tebe dojde, holubičko. Na co čekáte? Jste slepí? Ohrožují královského mincmistra. A Ruthard a Lichtenstein proti nám obrací kutnohorské rody. O Rudharda se postará Vavák. Ale Lichtenstein je tvoje starost. Jak to, že si ho ještě nechytil? Je kluskej jak úhoz. Schovává se někde v židovský čtvrti. Poslal jsem tam špehýře, ale nevrátili se. Tak už ho z té jeho díry vyšťourej. Do prdele! Nač ty obavy o to. Kuttenberg je náš. Zikmund má otěže pevně v rukou. Ale hovno má v rukou. Nejdřív si Zikmund myslel, že se s bratrem Václavem dohodne po dobrém. Umete mu cestu na císařský trůn a sám se stane českým králem. Jenže ten opilec Václav ani nebyl schopný dojet si do Říma pro císařskou korunu. A teď tenhle slavný uherský král ještě naletěl Joštovi s tím jeho příměří. Naletěl zrádci a převlékači kabátců. Jošt zradil Václava, pak Zikmunda a teď nás. Všichni jsme mu naletěli. Ale co proti nám zmůže? Já ti řeknu co. Zatímco se tvářil, že chce vyjednávat, štval veškerou uherskou šlechtu proti Zikmundovi. Zikmundovo vojsko jistě zvládne takovou nepříjemnost. Ha! Platil svoje kumány tím, že je v Čechách nechal drancovat. Poštval proti sobě polovinu země, kde chtěl královat. A teď už ani není kde drancovat. Zatímco my tady přešlapujeme na místě, Jošt určitě shromažďuje vlastní vojsko. Co budeme dělat? Máme ptáčka. To udrží Hanuše a pány z Lipé strany. Jestli chtějí svého svěřence živého. A další spojence Joštovi sjednává Lichtenstein. Až ho nakonec chytíme, bude Jošt v Čechách jako ryba na suchu. Od těch Židů ho vytáhnu osobně těmahle 2 rukama. Spolehni se, pane. Zrádci Krista ukrývají zrádce. Jsou bohatí. Stačí pouze vhodná záminka. Kutnohorští budou jenom rádi, když při tom nedopatřením schoří úpisy jejich dluhů. Přesně. Učíš se rychle, chlapče. Nechte otevřeno. Jezdec, pane. Hanuš je ze hry, o Kutnohorské je postaráno a Lichtensteina chytíme. Vidíš, příteli, svítá na lepší čas. Urození pánové. Král Zikmund dal svolat městskou radu. Předtím si ale žádá vaši přítomnost v sedleckém klášteře. Bezodkladně. Co je tak naléhavého? To bys měl vědět ty, pane. Z Troseckého hradu uprchli zajatci a při útěku zabili pana Ištvána Tóta.
Co? Cože? To není možný. Lžeš. Je to pravda. Pan Todd je mrtev. Kdo? Mluv! Posel říkal něco o Kobylově bastardovi a nějakých chlapcích. Při všech svatých já přísahám, že toho skurvisyna najdu a vyrvu mu srdce! Proboha, co to do něj věl? Pan Todd pro něj byl jako vlastní otec. Musíme vyrazit. Přiveďte koně! Škoda toho psa. Co se děje? Co si zač? Ticho! Jestli budeš řvát, je po tobě. Jindro? Pro boha, Jindro! Jak se, co tady děláš? Co myslíš, že dělám? Lovím kance? Zachraňuju tvůj urozený zadek. Urozený zadek děkuje. Jak se sem dostal? O tom později. Kdo je tohle? Vakelin Brabant, Chevalier d'Arezzo, k tvým službám. Brabant vedl obranu Kutný hory. Je Zikmundův zajatec jako já. Nechybělo moc a město bych udržel. A navíc... Na keci teď není čas. Je náš spojenec. Nenecháme ho tady. Určitě máš nějaký důmyslný plán, jak se odsud dostanem, že jo? Tak jsem s ním. Musím přiznat, mes amis, naposled, co jsem byl takhle napjatý, bylo, když jsem zachraňoval francouzského krále. Oui, monsieur, byl jsi opravdu odvážný. A štěstí nám přeje dobrát. Jej! Konečně jsem volnej! Chlapků na širém světě potkáme cestou zrovna my tyhle dva darebáky. Já... Všechno jsem zvoral.
A tím se netrávo. Chyby dělá každý, ale málo kdo je umí přiznat. Aspoň už víme, s jakýma sviněma máme tu čest. Kde se tu berete? Právě jsme utekli z Malešova a teď Na musíme... ukvapenost není čas. Hezky po pořadě, chlapče. Říkám ti, něco se chystá. Ale kde pak? Na Rutarda si nikdo netroufne. Führen alles, erhadi Gott, aber to komon! Asun na luce Lutze, elegio katonaikat, estejene kutra. Nemusíš se bát. Ty ne. Na rozdíl od těchto blbců! Drazí přátelé a spojenci, všichni víme, proč jsme v těchto těžkých časech tady. Otázkou zůstává, co dělat dál. Zikmund se dostává do problémů v Uhrách. A i tady narazil na odpor. Je to důstojný stratég, ale špatný diplomat. Věřte mým slovům. Když počkáme do zimy, tak odejde sám z vlastní vůle. Do zimy? Stihne vypálit všechny naše tvrze a odveze sebou všechno, co se dá. To budeme opravdu zbaběle. Vyčkávat skrčený v koutě. Místo, aby jsme ho s ostudou vypráskali pryč. Pár naplánovaných přepadů a máme ho pěkně v hrsti. Za jakou cenu? Máš snad mužů na zbyt? Má někdo z vás mužů a peněz na zbyt? Muže teda nemáme. Ale máme. Nemáme. Jošt má pravdu. Ten skurvisyn se nedá snadno. Jenže čekat nemůžeme. To se máme nechat pozabíjet. Nebo umřít v bídě? Přátelé, takhle se nikam nedostaneme. Dejme si přestávku a zamysleme se nad tím. Jak se zdá, přestávka v jednání nám všem opravdu prospěla. Vznikla nová spojenectví. A i já sám jsem změnil plány. Budeme dál vyčkávat, dokud Zikmund sám neodtáhne. Ale budeme vyčkávat s vlastním vojskem v zádu. A kde na něj asi vezmeme? Co pak z posledního jednání nebylo jasné, že si nikdo nechce pálit prsty? Bylo jasné jen to, že každý z nás zvlášť je slabý a společně se nedokážeme dohodnout. Ale to se teď změnilo.
Král Václav je z vůli Hospodinovi barbátým všech svých poddaných. Nejenom křesťanů. Naše obec, a nejen ona, vám dá peníze. Kutnohorské rodiny jsou stále věrné králi Václavovi. Stojíme za panem Rutardem. Aby toho nebylo málo, rody pánů z Lipe a Kunštátu se spojí a do pole vytáhnou bok po boku. Moje netešítka si vezme mladýho ptáčka za manžela. Páni Kunštát, Hanuš, Racek a já se hned vydáme na cestu. Dáli Bůh, do 3 neděl budeme zpět s celým vojskem. To jsou slova hodný šlechtice. Přítelu, já si stále myslím, že slovo je mocnější meče. A naše slovo bude znít z 1000 hrdel ku slávě krále Václava. Říkám, kůň Rudharde. Ne jako ta tvoje herka. Čím ho to sakra krmíš? Vždyť vypadá skoro jako bejk. Pane! Jsou tu nějaký jezdci, rovnou před tvrzí. To bude Petr Písek. Na radu se mu nechtělo, ale na oslavu přijde rád, lišák starej. Račte dál, pane, vína je dost. Poplach! Poplach! Nepřítel je u brány! Pány zajmou! Ostatní zamte! Co to kurva? Tak co vy zmrdi? Radši byste zabíjeli ženský a bezbraný. Pojďme! Co se tam děje? Běž dovnitř. Hned. Tak kurva do díla. Nikdy jsem vás dva neviděl radši. Vypadal, že potřebuješ píchnout. Ne, jenom tu nechci chcípnout sám.
Tamhle jsou. Tak, teď jsme úplně v prdeli. Nesmí dovnitř! Musíme je tady udržet! Ale jak dlouho? Dokud bude třeba! Pojďte! Všichni už jsou vevnitř! Intro, jdeme! Pojďte! Gott Muchmir. Pojďme. Tudy.